Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Pokémon Revolution Online. Já vím, minulý týden video nebylo, ale to proto, že jsem trošku nestíhal a jak si jsem ty Pokémony měl furt na stejné úrovni, jak byly, když jsme končili naposledy spolu. Takže tentokrát jsem ale za kamerou už trošku nahrál, Pokémony mám všechny na level 60, Raichu dokonce 61. No a je na čase si zopakovat jeden souboj. Jinak taky si můžete všimnout, trošku mi ubyly penízky a to má jednoduchý důvod. Jak jsem měl 40 tisíc, tak jsem si koupil v tomhle městě právě na ty kola, to levnější za těch 40 tisíc. To kolo jsem si koupil, jsem si teda žluté. No a tím pádem, krom toho teda, že snad uděláme dneska ten úkol, tak se podíváme i na tuhle tu cestu, kde právě se bez kola nelze dostat. Aspoň teda za mě, bez kola nelze. No a potom se vydáme na cestu směr Cinnabar Island, nevím jak se to teď čte. Tak jo, pojďte vy psychičtí potvoráci. Jasně, tohle už jsme si vyslechli. Mr. Mime. A stejně ten Gengar chcípne na jednu ránu. Zatímco Mr. Mime jednomu útoku odola. Gengare, asi tě vyměníme. Já jsem za to získal zkušenosti, dobře, proč ne? No, Jinx je rychlejší, jo. Ona má 4 Pokémony. A už mi vyřadila 2 mimochodem. Super. Jak to, že je tak rychlá? Kurňa. No, aspoň, že tohle vyřadilo na ránu. Ty míčku, ty se nám teď budeš ozývat? To moc neudělalo, co? To by mě zajímalo, co je tohle za útok, že to nic nedělá, ale stěžovat si nebudu. Charizard level 61, super. Jo, tak tohle je ten future, aha. Ono toto Charizarda vyřadí. A poslední, který mě naposledy těžce vyřadil, Alakazam. A už to začíná jít pěkně stejně do prdele jako naposled. Tak jo, no. Takže si dáme asi i třetí kolo, tady koukám. Má citrus beričko. To mě tež mohlo napadnout mu dát, že? Dobře. Tohle. Tohle je... Já vůbec nevím, co mám říct, tohle je podruhé, co mě porazil. Já tuhle trenérku upřímně nesnáším. Prvního má mistra Mima. Všichni její Pokémoni jsou extrémně rychlí. Nejhorší je ten pitomý Alakazam.
Paradoxně Gengar je rychlejší, ale... Teďka paradoxně teda Mr. Mime... Jak si selhal, nevím proč použil ten útok, ale budíš. No, aj. No, Gengar jedna rána, super. To člověk přesně nechce. Ale OK. Tohle bylo trošku teďka lepší, ale není to furt ideálka. Protože ten Alakazam je zatraceně rychlá potvora. Espeon je z části i normální, že? Ale tomu moc neudělal, aha. Dokud mi ovšem... Jako jediné čo... Já, ten Alakazam, ten je největší problém. Já chápu, že je level 64, jo? Ale ani level 64 přece nemůže být... Mít všechno dávat na ránu, sakryš. To by nemusel se být schopný hýbat, to je fakt. Jasně, citrus beríčko. Ten zatracený Future Strike. Charizard je rychlejší než Alakazam, to je dobře. Alakazam je plně paralyzovan. Dobře, nevyšlo to na podruhé, ale jak se říká, do třetice všeho dobrého. Tentokrát nevím, jako tentokrát ten, volilo to tak zvláštně ty útoky, že ono to ve finále vyšlo, jo, ale proč to nevím. Každopádně, jo, máme svůj šestý odznak, máme March Badge. Ale Gengare, ty mě začínáš štvát, jako. Já neříkám, on je silný, ale on by měl mít výhodu právě proti psychickým Pokémonům, ale nemá. Protože psychičtí ho dostanou na jednu ránu. Ježíš, jak se odtud zase vymotám. Teď nesašíte haranky? No, proto. Já bych si to koupil, ale na to nemám teď prachy. OK, to bychom měli šestý odznak. Nenávidím to. Nenávidím. Si skočím teda vyléčit, protože... Gengare, ty jsi těžké zklamání, jako přitom vždycky je Gengar všude tak silný. Problém je, že jako koho jiného místo tebe si vzít. Největší moho mám Pidgeota na level 36. Jako, takhle, Gengar je silný, ale moc nevydrží, takhle, spíš bych to měl definovat. No a my se teďka vydáme teda na cestu na jich.
Ahoj, já nemám, nemám to HMko, já nevím, kde se získává. To bych se mohl podívat, kde se dá najít surf, protože to je poměrně potřebné HMko. A já nevím, kde se najít. Safari House 4 in Kanto Safari Zone. Takže myslíte, že já se musím dostat do Safari oblasti ve Fuxiovém městě. OK. To jsem nechtěl vědět, že musím do Safari zóny, takže potřebuji minimálně 5000. Abych se tam aspoň na chvíli dostal. U vás mám tady úkol, že jo? Fight Michael. To není takový problém, protože s Michaelem bojovat už můžem, protože ten se nachází právě na této cestě. Normálně by nás tady chlapec zastavil. Ale teď už můžu projít konečně, díky tomu, že mám to pitomý kolo. Tady běhá Abra, to mě netrapí. Oranberíčko, to se hodí. Tady nám líta Pidgeotto. Co najdem tady? Ahoj tady. Co tě přivádí do mého domu? O, ty si myslíš, že tohle je ten dům, kde můžu získat HM Fly. Mrzí mi, že tě zklamu, ale to jsi na špatném místě. Ale když už jsi tady, mohl bys pro mě udělat laskavost? Vidíš, můj pitch... rozrůstá se mi... moje pitchy farma a... nevím teďka, co to bylo. No, ve skutečnosti jsme to začali já s mým bratrem. Ale můj bratr před rokem odešel. Parcel, nevím teďka. No, takže tady máte secret quest vlastně. No dobře, já vím, vynechal jsem tě. Co budeš mít? Hezky rapidash! Ale jenom 48, no tady máte jí to trošku dříve, ale tak jako ono, zkušenosti to budou tak jako tak. Nevím, kam ten Rapidash, tohle byl nepříjemný útok. Nesnaším skryté útoky. Ale teď je dole, kolik... 40 000 expo nenajde, to jen tak se válet někde, no. Togetic, to je Vivien Togepiho. Kde to vzala, to nevím. Ježíš, ono to umí i fly. Ale smutné, jsou to 49 a Gengar je nedal na ránu. Furt. Jenom 24 000, OK. No, máme tu každopádně teďka spoustu bikerů. Takže nás čeká opět plno soubojů. Maka pošleme hezky zpátky do pokébalu. Weezinga taky, ten Weezing očividně problém není jako mak. Gengar je mimochodem 61. Jinak Golem se na 60 ještě naučil tady Heavy Slam, což je ocelový útok. A Houndoom, to jsme myslím taky ještě nepotkali, že? A já jsem měl dát Dark. Ne? Ani to nefunguje, jo? Oh.
Houndooma toho očividně moc fakt nefunguje. Nightmare? On se může ještě něco naučit, Gengar? Moment. Jo, to je poslední útok, co se Gengar učí. No počkat, ale tím pádem... To je nejzbytečnější útok, protože já nemám jednak jak toho Pokémona uspat. To je hlavní problém. Nic, tebe každopádně hodíme dozadu, protože... Jaksík... Gengar, ty jsi skoro mrtvej. Ale no spes. Jsem ani nevěděl, že ho bude tenhle ten zrovna mít. On přežil ten jeden útok, mu kolik zbylo? 1,2% života. Venusaur level 61, paráda. Co pak ty míčku? Mak. No tak sluneční paprsek by neuškodil, byť je noc, že jo? To bylo hodně slabý. Solární paprsek, nejsilnější útok travních Pokémonů a nic mu to neudělalo. Nevadí. Udoláme ho klasickým způsobem. Co nám představíš jako poslední? Golem? To chtělo trošku něco jiného, třeba z takové kopání se naučit s golemem. Máme dalšího bajkera. Krokorok, ale. Mimochodem, to je zemní typ. A co ty tam zase vítoříš? Ale i temný, on je teda zemní a zároveň temný. Jako XP-ky zadarmo, ne že ne? A paní, jako... Jenom na téhle cestě jsme už potkali asi 7 nových Pokémonů, mi přijde. Jestli dobře počítám. No, Poison ten mi moc neudělá, protože Venusaur je sám Poison, jestli se nepletu. Jep. Tak, 62 Venusaur, super. Tak se ukáž další, co je na řadě. Nemám rád psychické Pokémony. Že on mi ho vyřadí? Ne, on usnul. Ještě se probral, ale. Aby Hypna vyřídil. Jsem zapomněl, že prioritou tohle Pokémona je uspávat, no. Tohle bude bolet, tohle je travní Pokémon. Bohužel ten útok dává recoil. Venusaur je dole. Tak aspoň Gengar posloužil ještě na jednoho. A tak si udělal teď 62, aspoň že tak. Tak. Zatím to udělám takto a se pojám. Co ty mi můžeš říct? Počkej, co?
Tak, dalšího si vezmeme. Proč mám opustit tohle místo? Mně se tady líbí. Jo, Gengar právě padne, to je víc než jisté. Aha, tak ne ještě. Nějak to vydržel. Já měl za to, že ten mag ho dorazí. Nevadí. Weezing, to by mělo jít na jednu ránu, ne? Skoro. Něco mu zůstalo. 1-6, no. Aha, tak teďka Gengar už je určitě dolů, no. Cože? Jak je možné, že ještě žije? Jako, to by se nějak zvedla odolnost? Oh, Nidoking. Ale taky na ranu. Já nevím, já chápu, na Gengara jsou silné psychické útoky, ale... Nějak mu teďka... Mně přijde, že mu se zvedla obrana drasticky. Tady, jo, tady máme konec, jo. Tu nic. Tu máme Pokeball. Rare candyčko, hezký. A posledního bikera na této části cesty. Weezing, 47. Mě nechcete říct, že Gengar najednou s tou troškou bude... Tentacruel. No. Vyšlo? On umí Hex? Aha. Dobře. Konec Gengara momentálně pro tuto chvíli. Raichu? Není náhodou Hex. Kde se Tentacruel naučil útok... Pokémona ducha? Raichu je 62, výborně. Ten Wild Charge dává malý recoil, ale to je fakt malinko. Takže jeden z mála recoilu, co mi nevadí. Teď je na řadě teda Golem, no. Taky nic. Někdy v těch kanistrech něco bývá. Zaváme... Asi si dojdu pro penízky. Magneton. Já vím, tady by byl účinnější Charizard. Ne, on mine ještě. To jsou nějací, tady jsou Pokémoni ještě, kterého neznám, jo. Možná to je jeden, možná dva, teď si nejsem jistý. A jinak všechno, co mám. Kromě těch vodních Pokémonů, na které stále nemám surf. A nebo ten správný rybářský prut. Dodrio, jo. Jako, čekal jsem, že ty Pokémony máš silnější, když... Ti před tebou byli o tolik silnější, ale tak... Charizard si poradí. No, za ně je i málo zkušeností strašně, takže... To je vidět, že to je vyloženě kvůli úkolu jenom. Jo, ty mouši. No. No, já se teďka teda vrátím do města, kvůli tomu jednak, abych si Pokémony vyléčil. A pak taky, abych jeden předmět, abych splnil jeden úkol a získal si tak trošičku i penízky, protože ty potřebuju teď jak sůl, i když máme už dost. Takže ta budova je takhle dlouhá a nic z toho není. Tu není nic nahoře? Ne.
Chtěl jsem teda tady, že jo, když už tu jsem u policistky Jenny. You give back this... Jo, dal ti zprátky ukradný... Ukradnou věc odpadit. Díky ti mnohokrát za tvou vrátci. Tady je tvoje odměna, kterou jsem ti slíbila. 10 000... Brink powder? Co je brink powder? Jo, ona už tady další úkol nemá. Brink powder? No nevím, uvidíme. Šup do pokémonského centra rychle, ať se můžeme hned vrátit. Tak jo, my se nacházíme zpátky, já se omlouvám za střih, ale někdo zvonil u dveří. Takže jsem musel odskočit. Jinak se... Jejda! Já jsem chtěl projít pro ten pokeball. Ale tady si mě někdo musel všimnout. Mac Cargo. Říkám, to je další Pokémon nový. To jsme teď ještě neměli, myslím, možnost potkat. No a proč to tu máme? Ještě Houndooma, kterého jsme už teda na téhle cestě potkali, díky bohu, ale... Já ten je ale rychlej. Rychlejší než Golem? Jako to není moc těžké být rychlejší než Golem, co si budem povídat, ale... Revive. To se hodí. Ach, co budeš mít ty, chlapče? Jednoho obrovského Snorlaxa. Jednoho obrovského Snorlaxa, kterého já jsem si nechytil a chtěl bych ho. Nebo spíš jsem ho měl mít, ale... On mi jaksi nešel chytit. Jo, teď tu jsou dva mosty. Houndour. Předvivin Houndooma. Naštěstí není o moc rychlejší. Rapidash, taky pěkný. No, zatím pěkný. Mně se moc nechce právě expit Raichua na Venusaura, protože vím, že jak půjdeme na Cinnabar Island, tak po cestě bude spousta vodních Pokémonů, právě proto. Počkat, ty schůdky tu asi nebudou jen tak, co? Ne, to je aby... Počkat. Jo, je tu něco, PP up. Já jsem věděl, že to nebude jen tak pro srandu. Kromě toho, že se tu dá teda jít chytat na vodu. Tu je trenér. Tak schválně, co budeš mít? Jednoho Machampa. Cože? Jak mi mohl trefit pod zemí? No nevím. Jsem super efektivní. Tam je další trenér na druhém. Koukám, je tu hodně utopených kolej, že? Pinsir. Tak budeme muset projít samozřejmě druhý most. Přece jsou to zkušenosti zadarmo. To nebylo moc efektivní. Ale pincer je dole. Co máme dál?
Machoke. To je jednohubka. Poliwhirl by mohl být oříšek. On umí Waterfall. Wow. Poliwhirl umí Waterfall. Proč to můj neumí? No, protože ho to někde musel naučit, že jo? Takže golem je dole. Golem dokolemoval. Takže na řadě je Poliwhirl. Primeape. To by mohlo jít. O! To naštěstí moc neudělalo. Já jsem tady viděl jednoho bikera, že jo? A to je všechno, co tu je. Na tomhle mostě ano. Víc jich tu na mostě není. Voltorb. Voltorb by mohl být problém. Tak ne no, ale bojím se, že bude mít další elektrické pokémony a to už by problém být mohl. Dobře, druhý Voltorb by mohl dopadnout stejně jak ten první. Tomáš jako 4 Voltorby po každé o level výš nebo co? Ajej. Já jsem čekal, kdy ta hydropumpa mine. Level 62 v Poliwhirl, super. Tohle už by mohl být hodně velký problém, pokud ho teďka nevyřídí na ránu. Nevyřídil. No ale naši discharge. Já myslel, že to umí něco lepšího. Hydropumpu máme vypotřebovanou, sakryš. Já myslel, že umí něco silnějšího, no. Dobře. Ale pěkné penízky mi tady házíte. On tam stojí, to není hezké. Jak jsi mě vychytl? To je... Macho, jasně. Nemám rád toky, co dávají recoil, když je takový větší. Raidon! To tě bude, tohle se ti nebude líbit, no. Raidon vodíčku nerad. A Magmar je na tom hodně podobně, bych hádal. Počkej, na tohle to je vedlejší. Zatím žádný trenér není. Já si myslím, že těch trenérů tu bude víc, popravdě. Tu je jeden biker. Tady je biker. Takže tam je jeden zatím, o kterém vím. Zubet, jako vážně. Poliwhirl 63.
Ono by to chtělo za chvíli asi přepnout na Charizarda, protože ten teďka bude mít pro něho to teď bude nejhorší úsek, že jo? Protože ten se nebude moc kde trénovat. Jelikož mě čeká cesta po vodě, takže vodní pokémoni A pak mě čeká vlastně ohnivý stadion, takže to zase bude něco pro Poliureta. Ano, vím, že vím, že na tom ostrově je 100% ohnivý stadion, takže... Tam se vyžije Golem a Poliwret. Možná Gengar. Takže Charizarde. Koho nechci teď určitě trénovat? Vás dva. V tomhle pořadí to teďka je Si dojdu pro toho jednoho borce tam ještě. Další borec z Voltorby. Tak ne, naštěstí má Koffinga i... Ale ne, že by mu to pomohlo. Dobře, to už máme vývin, ale... Voltorba. A vývin... A vyvin Koffinga. Ale Poison ne. Teď já bych použil zase něco proti Poisonu, sakra. Ne, že bych nic neměl, jako zásobu léku mám. Charizard se ještě něco může naučit? To by měl být, myslím, a tím pádem poslední útok, že jo? Ne, ani omylem. Charizard se ještě hezky bude učit. Ještě dva útoky. Jo? Inferno. Místo čeho? Flamethrower se zbavovat nechci. Místo ohnivého kola, Firespinu. Tak jo, něco na ten jet. Já ani nevím. Nějak si nespomínám, že by se sakra něco mohli učit. Nepřidali náhodou? Jen tak pro srandu. Ne. Ne. Co měl na 50? Trojice naučit si... Já jsem to asi nedával, to je jedno. Golem už tež ne. A Venusaur? Ten už taky ne. Takže Charizard je jediný, kdo se ještě bude učit toky? Zlobit se nebudu. Stejně chci do party ještě jednoho, který by nahradil nejspíš Poliureta právě. Ale konec cesty. Nemám Likitanga, bohužel. Teda Likitanga... Ona má Likitanga a chce ho vyměnit za Goldaka. Nemám Goldaka. Jen teď nevím, kde vlastně bych měl najít tam toho, co měl ten úkol. Ale tyhle tři trenéry si svouknu ještě, byť už jsem s nima bojoval. Ale jsou to zkušenosti pro Charizarda. Tak se pamatujeme, co umí Inferno.
Minout umí. Inferno očividně umí minout. A je dokonce slabší než Flamethrower, ten by ho dorazil. Nevím, jestli jsem udělal dobře. Plamenomet je stejně lepší. Charizardovi stejně ten Wingatek nechám. Asi zatím. On je celkově dobrý útok, to není špatný. No, uvidíme, jestli ho pak celkově nepřeonačíme na ohnivé útoky jenom. To, že Wingatek je účinný proti travním a hmyzím Pokémonům, ale to je jakýkoliv ohnivý útok taky, že? Tak, Charizard level 63, výborně. O, do prčic. Jestli něco Charizard nebude mít, tak je to vodní pták. Protože na toho ohňové útoky nemají vliv. Tak dobrý, jak by mohli mít. Porazil ho. Takže dobrý. A poslední. Další tříhlavý ptáček. A Markrow. OK. No, to by bylo. Tak, teď šup do Pokémonního centra tady ve městě. Říkám do Pokémonního centra, to musí člověk tady dolů. Co vůbec tu bylo za Pokémon, já už ani nevím. Jo. Člověk neví, co tu bylo. Bylo tu všechno. Šup sem. Kolik máme? 24 000, jo. Já potřebuji do té safari zóny, no. Ne, nemám 50, takže... Jedno použití. Stojí to 5 000. Tak jo. Jo, tím se řekne. Co tu všechno žije? No, nežije tu toho málo. Většinu toho mám, ale to, co žije na zemi, mám chycené. Já potřebuju naopak... Je škoda, to, co žije ve vodě. Jo, tu jede cesta. Tu běhá Zajtr, hezký. V zóně číslo... Není tam nahoru úkol na Exekuta? Tady žije Zajtr. V téhle oblasti žije Zajtr. Nebo se aspoň volně pohybuje. Ukaž se. Safari Area 1. To bych si možná Scytra chtěl chytit, protože Scizor je hodně dobrý Pokémon. Což je Scytru vývin. Já se pojám tady do domečku, co tu máme. Jenom čenci. Execute v Safari Area. Jak je na tom? Po celou dobu. Výborně, protože minimálně jednoho tu musím chytit, jestli se nepletu. Poison Jab nechcu.
Parasy, no, ježiš, oni jsou jenom level 25. A neříkám, já tu jdu celkem pozdě, jo? Je, tu je i pincer. Teď se koukám. A Kanga, no Kangaskhand, jo. Tady je hodně Pokémonů, co by jsem celkem chtěl. A nic, šup sem. Říkám. A dějte se, co žije tady. Bulbasaur, Safari Area 2. Další domek, já potřebuju, já teď nevím, ve kterém to bylo. Je, tudy se nejde. Je, škoda, určité bludiště. Jo, takže kdybyste chtěli chytit Bulbasaura potom, tak kromě toho, že se dá chytit v Paletown z těch stromů, tak se dá chytit i tady. Execute, Safari Area, ve všech jen po celou dobu. Na toho, kdybych narazil, tak bych se nezlobil. Se chci pát do toho domu, ale jestli to je ono nebo... I... Tam se nedá dostat, jo? Aha. Safari Area 3. Tu se vyskytuje Eevee, Snorlax. Nějaký zajímavý domek? Haló? Samozřejmě v domku nic. A tamhle je potom další dom. Tauros, pěkně tady takhle volně. Venomot, Venonet, ten mě netrápí. To není to, co hledám. Ha, tady něco je. Surf, přesně proto jsem tu šel. Pro tohle jsem tu šel, surf. Můžu se to naučit jediný Pokémon, kterého zatím mám. Submission. Ale to submission, já to klidně převážu, protože mě to štve. Ten útok mě štve. Co to je, pane policajt? Jo, to je jenom pro special členy, jasně. Nezájem. Safari Entrance, aha. No, tady se nevyskytuje to, co potřebuju já. Pozor, už máme den. Nidorino, nezájem. Tebe nepotřebuju. Já potřebuju Executa, jestli se nemýlím. Pamatuju si to dobře, že to byl Execute tady u policistky Jenny. Určitě jo. Ale teď ještě se musím pojat tady do toho domku nahoře, protože už umím surf. Takže už se tam budu moct dostat. Krom toho, že tu jsou teda beríčka. Nidoran sameček, nechci, děkuju. Nidorino, nechci, děkuju, potřebuji Executa. prázdný dům, aha. To jsem přesně potřeboval. Nidoran samička. To je od vás hezký, že se tak nabízíte. Jinak, co teda pro mě to znamená? Já díky surfu můžu chytat Pokémony na vodě. Což je značně to, co mi doteď chybělo. Což, takže bych se vypravil hledat Squirtla. Určitě do příštího dílu bych to mohl udělat, že bych zkusil najít Squirtla.
Právě chci najít aspoň jednoho Executa. I když už mám chyceného, tak nemám toho ze Safari oblasti. No, Parasect je vývin, to z toho by mohlo být nějaké to XPčko, co? No, už teď máme natočeno 50 minut, takže ono úplně nemá smysl začínat něco nového. Doduo, prosím tě, tebe mám taky. Jsou tu tři pokémoni, které by jsem chtěl najít. Scyther, Pinsir, Kangaskhan, jako čtvrtý, teda ještě Execute, byť už ho mám. Samozřejmě oni budou skákat ty potvory, které člověk moc nehledá teď. No, jestli bych stejně chytil Squirtla, no tyjo, tak to mě čeká. To mě čeká hodně expení, co? No nic. Executa tam můžu hledat za kamerou. To samé potom vodní pokémony. Takže jo, já se pro dnešek s váma loučím. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.